Ahoj lidi, a já vás vítám u dalšího dílu z naší série miniher a dneska jsem tady s... Zaubikem, ahoj. Ahoj a zahrajeme si teda minihru Bed Wars. Teďka chvilku počkáme tady v lobby, než se připojí další lidi a budeme teda hrát asi na Havaji, jak to tak vypadá podle votingu a týmu Blue. Lol. Tak jo, tak už jedem a zkusíme to vyhrát, ne? Je, tuhle mapu mám docela rád. Ne, že zkusíme, my prostě vyhrajeme. Jo, tak vyhrajem. Jakou dáme taktiku? Šel bych hned na střed, no aspoň pro Irony. No, nějaké spíš pro ty, hlavně pro zlato. Ne, on to vzal, nevadí. Já jsem takhle ty vyhrál asi za 15 minut Bed Wars na streamu, protože já jsem hrál. Stavil jsem se na to, na zlato. Týpek, já nepoložil ještě asi dva nebo tři bloky, týpek se snažil doskočit na mid, jo. A prostě skočil hnedka vedle, nepřeskočil asi blok nebo dva. A tak jsem pobral všechny ty zlata, co tam byly. A pak jsem s tím vyhrál, myslím, celou hru. Takže sám jsem vypnul dva týmy. A myslím i vyvraždil ty dva týmy. Ty bacha, jdou ti tam už ti červení, jo? To je mi jedno. Já ti jdu pomoct. Díky. Já už tady vyžírám ty zlata. Je. Hele, oni neutočej, takže v pohodě. Díky. Dobrý. Já do někoho zkusit zrušit. Jo. Čáretka, mi se mi líbí. Mě taky nebyli tam nějak moc brzo se mnou. Mameč mi, škoda. Tak nic no. Kámo, mám luk, nejlepší meč, tohle to půjde. Asi půjdem pošefit ten mit, ne? Trochu. Až si... Mohli bysme, až máme aspoň... Až si nakoupím armor. Počkej, já počkám na pár ironu, aspoň na dva. Počkej, já počkám. Wow. Jo. Hele, týpek nás začal odkopávat. Vypneš ho? No tak vzhledem k tomu, že mám luk. Jo. Pojď ještě jeden hit. Ještě jeden, tref se. Počkej, já ho sejmu vedle. Ne, počkej, žlutý jsou kde? Je na středu. Je na středu, furt. To už nedám. Tak nevadí. On už daleko. Ale... Že bych šel na nějaký vypínačky na mic? Počkej na mě, půjdem spolu. Jo. Yeah. Já počkám ještě na jeden iron a pak můžem vyrazit. Koupím nějaké ty armory. A kam mám jedno hápko? Hoho, dobře ty. Kamo, střílej po mně! Jestli do mě někdo jebne, já nemám jídlo. Jo, dobrý, jestli po mně nevystřelej, tak jsem přežil a mám všechno. Jdu k nám. Jo, dík. Voda. Tam týpci docela obsa... Počkat, my jsme modrý. Víš, co tam byl? Na červený. Já ti dám gold, jestli se ti na něco hodí. Nevím. Jeden? Jo, na krumpáč. Víc jsem nepobral zatím. Vidíš, krumpáč jsem mohl taky koupit. Tak já už jsem ready, můžem někoho jít. Já si ještě koupím asi brnko. Chest plate a půjdem. Kolik stojí nějaký ten lepší, nebo... Za těch 7 stojí 1. A ten lepší? 2 nebo 3? Ten prostřední 3 stojí. OK, tak ještě chvilku počkám a půjdem na ně. Mám. Jestli spadnu do vojdu, jak já to mám ve zvyku, tak se zabiju. Takže já normálně jsem, já jsem měl jeden díl, nebo to bylo na streamu, tuším, úplně nejvíc failící, prostě já jdu, skočím do vojdu, za 5 minut jdu, skočím do vojdu. A tohle jsem udělal asi 5krát, trochu se zapálil, ne? Jo. Tak pojď žlutý. Doufám, že mě nezhodí. Au. Au, on má luk. Jo, všiml jsem si. Okej.
Já jsem tam nestihl dát blok před sebe. Ty krás. OK. Tak jsi zabil? Jo, půl hápka jsem měl. Nevadí. Koda. Tak nakoupíme zase věci. Zase od nuly. Nevá, stane se. Já na ní zkusím rašnout se dřevěným krumpáčem. OK. Zelený dyk na kámo tého knockback tyčka. Taky mám teďka. Víš co, on si tam na mě čeká, že mu tam naletím, že mě prostě sejme. Jde ne dole? Já jsem ti trochu nahitoval tam toho, ale... Druhý je taky dole, oba dva jsou. Kurva jedna. Wow. Kámo, víš, že nemáme ani trochu obestavěnou postel? Já vím, jak se na to díval. Jednu vrstvičku na to dám. Na nás vůbec nejdou, tyjo. Což je teda dobrý. Se nás bojej. Tak víš co? Hraješ se mnou. Takový respekt tady. Nice. Wow. Ten zelený. Takový to, když rašneš mít jenom s tím, jenom... A už po mně střílí. Jenom s brněním. Jo, to seš ty, sorry. Pohoda. Dobrý, já si myslím, že to je nějaký náš enemák. Hej, zdá se mi to, nebo tady furt někdo nadává. No teď jsem to chtěl říct, že tady jsou nějaký ty a... Nevím. Co to je? Co to je? Za mého mládí se tohle nedělo. Ta dnešní mládež, to je hrůza, že? No, no. Přesně. Tak. Já se jdu s krumpáčem na mate a zkusím je vymlátit. Dostanu krumpáčem po palici. To by byla dobrá challenge, only krumpáč. Only wooden krumpáč. Jo no. A tady takový týpci všichni, všichni železné, jenom ty, ten. To by bylo asi trošku hard, no. Ups, no tak jsem zkusil. Já to je? Kámo, on to byl cheater. A on tím, že mě zabil, tak ho to kiklo. Ne, já jsem si říkal, že nějaký divný, on mě předtím vypnul. Mě taky teďka docela, ale ne, mě nepřišlo, že by mi nějak dával. OK. Vím, že tady ten anti-cheat mají docela dobrý, takže... Jo, no. Pojď, spadni. Jeden žlutý je dole. To jsi udělal ty? Jo. Hezký. Já si teďka koupím ještě něco. Nějaký meč. Tady je moc, to nedávám. Já ti budu pomoct, až se respavneš. Zabil jsem ho? Nezabil, on mě zabil, škoda. Nevadí. Měl půl srdíčka. V pohodě. Dva jsem zabil. Já tam zkusím na ně naběhnout. Neměli by mít teďka moc věcí, takže... Kteří? Modrý, jo. Modří. Ne, my jsme modří. Jo, žlutí. Jsem to byl na... Jo, na žlutý, ano. Já jsem taky zvyklý vždycky, hele, že hraju za žlutý, protože je to moje oblíbená barva a... Prostě ten zvyk je hrozný. Kámo, týpci tady nahoře stavěj. Jo. Bocha, tě nezhodím, myslím, že mají jeden z nich luk. Luky. Mají. Kámo, já nemám krumpáč. Wow. Kámo, já mít krumpáč, tak už se mi vypnul. A ne, neblbni, to by byla moc rychlá hra. Máže jo. Ale mi hodil krumpáč. Kámo, já jsem ho zabil asi se třema srdíčkama, mám půl hápka, jo. Čekaj, já koupím krumpáč a už by... No, je po mně. Ty kráso. To mě taky zabil ten. Ale já jsem ho prostě vymlátil úplně... Už. Na ně. Ale k ním se dá strašně dostat dobře k tý posteli, jo. To z něho dělal ty ten chest plate? Ne. OK. Možná jsem ho někomu ukrad. Hezky, jdu tam.
Borec ze mě tady mlátí tyčkou. Pojď, jdem na ně. Na ně? Prorašujem. To dáme. Máš krumpáč? Jo, dřevěný, ale mám. Já ho podkopu, počkej. Ještě vedle, kámo, já mám jedno hápko. Je nahoře, mám jedno hápko. Počkej, já zkusím sundat tady toho. Kam má málo? Škoda. Možná kde je rychlejší krumpáč. Já ti jdu ještě pomoct, hele. Já si rychle nakoupím ten krump a... Já už jsem mrtvý. Ale jedno jsem ještě zabil. Takže jeden od nich má věci, myslím. Kamo, víš co, only wooden krumpáč. Jdeš, jo. Aha. Okej. Okay. Ká challenge, tyjo. Jo, my jsme vlastně co... modrý. Hele, jeden žlutý je na midu, takže máme šanci. To jdeš ty tam, nebo kdo tam jde z modrých? Já jsem una. Ne, tak to je tenhle ten týpek, já jedu rushnout. A měl by mít věci jenom jeden. Ten Noixy TV. Dobře. Jeden je ve Voidu. Dobře. Druhý je mrtvej a třetí bude nahoře. Třetí je na spawnu. Jo, tak. A čtvrtý je... Na spawnu. Na midu, na midu. Na midu, ano. Jo, v pohodě. Dobrý, já jsem to pochopil, já jsem tam viděl, myslím, jeho nick, takže dobrý. A jeden je u Green, si říkal? Jo. Běžel tam. Green jsou tady. Napravo od nás. Jo, vidím. A jdu na ně. Jsou tam oba dva. Bacha. Já už tam jdu taky. No, nemáš nějaký jídlo třeba? Jo, už běžím. Máš krásné životy. Jo, já vím. Ty máš teď mod, ne? Mám labi mod. Jo. Já jsem teda snad nikdy nevyužíval jenom modpacku, ale takhle věřím, ne? Dělám si tady schody, ne, na ně. Ono se to docela vyplatí používat, ty mody. Nebere se to jako cheat, takže dobrý. No, taková výhoda. A? Kámo, mají explosive ball. Teda pokud to nestřelil nás, ale vzhledem k tomu, že mě to hitlo, tak... Jdem tam. Týpek se... Borec Shona. Všim jsem si. Pojď, ten je náš. Jo, nice. Je nice. Vypl mě, to dáš. Jo. Nice. Dobrá hra, super. Ty, tak to byla pěkná hra, jo. Za 13 minut jsme to dohráli, ani ne. Za jo, nějakých no. 10. GG. GG. Teď co, dám ještě jednou? Jo, dal bych. Hele, tak fajn a jeden, to bude Arabika. Jo, Arabika. A je to 2v3, 6. Nechce se to počítat, to bude nějakých 8 týmů, ne? 2, 4, 6, ano, 8. 8. 8, snad. A vždycky je to po dvou, takže já jsem tady zase se Štaubikem. A zkusíme to vyhrát. Ne, zkusíme, vyhrajem zase. Kde jsou Irony? Irony, já nevím, já mám u sebe Iron, takže vzhledem k tomu, že jsem byl tady uvnitř, nevím. Nahoře? Ne. Ne. Ještě vejš taky ne, co? Jo, ale já mám Iron, takže jsem ho někde musel vzít. Kde je vůbec postel? Vevnitř, tady jsou Irony, mám je. Jo. Já tuto mapu vůbec neznám. Tam byl, jo, tam je. Jo, tady jsou. Mám jít na střed? Můžeš, já ti hodím bloky. Máš je za sebou. Já mám bloky. No, tady máš 380. 380, 38. Jo, pohoda. 380 bloků, tak dík, no. V pohodě. A mít je tamhle z ta kravina, jo? Asi jo. Bude muset jít trošku do šikma. To nemám rád. Já taky ne. O, pingu šlo dole. Tyjo, tady někdo jede za vypínačky. Tady se to hodně rushuje, no. No, tak ti dobře cheatuje, viď? Tady to bude docela blbý, protože tady je hodně týmu. Teda je tady zakázaný cross teaming, takže by nám mohlo dávat výhodu. Víc co, najednou by na nás naběhlo 6 hráčů,
každý z jiného týmu a vypli nás. To jo, to jo. To nebylo úplně fair. To bude zajímavý tohle, protože to teda jo. Jo, já jsem tuhle tu mapu taky v životě nehrál a vůbec nevím, kde to jsou goldy, jo. Tady. Ale někdo je teďka přede mnou vykrat, takže... Tak to bude ještě víc zajímavý. Ne, už se spawnujou. Mně se strašně líbí ten... No... Ta grafika, nebo jak tady udělali tu animaci, že se spawnujou goldíky. Já jsem nebyl, takže nevím, jak to vypadá, ale... Určitě se tam mrknu potom. Kámo, já jsem malem týpka umlátil rukou. On mě dal 3 hity, ale já jsem mu jich dal asi 20. No to bych přehnal, ale takových 15 hitů jsem mu dal. Mhm. Jsem se lekl do té a to byl ty. Jo, však pohodka. A... Tady asi budeme muset hrát víc defenzivně, co? Asi jo, no. Protože... Jak nám zničí postel, tak asi hotovo. Je to tu podle mě těžší. Ale tak aspoň nějaká výzva, ne? Tamto jsme vyhráli celkem na pohodu. Mhm, ještě s krumpáčem, že? No, vždyť jo, zas do only. Only wooden krump. Jo. Co já mám? Jedničkový, jo. A match iron pack. Teď jsem málem zahučil tyho dolů. Tak fajn. To by nebylo milé. To ne no. Vzhledem k tomu, že mám nejvíc šit věcí, co můžu mít. Fakt? No. Tak to... Tak to bych mohl potat. A na lepší nemáme. Takže by to úplně tak milý nebylo. 7 těch... goldů. 9 goldů. Okay. A posílej tady na mě Matildus. Jo, jde ti tam oranžový, teď pozor. Jo, já vím, já už se vracím. Teď kdyby mě tyjo sestřelil. To už bych tam radši skočil sám, tyjo. Teď chvilku defu, jo, já jdu. Počkej, já ti dám nejlepší vybavení. Já mám něco málo. A máš luk? Ej, jde k nám ping, sundej ho, tady. Mě už však nebudu mít možnost. Pojď, ještě. Teď já jdu na střed, jo? V pohodě, aspoň jsme ho odlákali. A tak. Zkusím sundat toho oranžového. Jakož on má goldy, tak to bude těžký, ale... Tam ten pink chce snad umřít, nebo co? Já ho zkusím rašnout, tyjo. Ty kráso, tady někdo jede vypínačky. OK, sundal jsem oranžové. Zrovna ty tu jedeš vypínačky. Nevím, jestli se tomu dá říkat vypínačky, ale jo, nic málo. Kam já nevím, jestli ten týpek si tu se mnou hraje, kdo dřív... Sundej ho lukem. Dobrý nápad, jo. On má půl srdíčka. O, takový jump. Kámo, ale on mě tak zachránil, protože já jsem chtěl skočit do té mezery a já bych to určitě nedal. Tak to bylo hodně odvážný tohle. On je docela savenul. No ale je po něm, to je hlavní. Okej. Okay. Hej, teď když se to povede, tak bude mít postel jenom my. Ale musím to povedat. Já to tak trochu chráním, takže... Říkám teda jen trochu, takže... Myslím... Hezký, je... Wow, dobře ty. Tohle to půjde. Tohle bychom mohli vyhrát. Jako jo, protože už nezbývá moc, jakože, týmu. Ne, mě zhodil. Nevadí. Já ti dám nějaký věci, co mám, jestli chceš. Co mi zbývají, já tady se spavnul na... tak. A ještě jídlo. Jo, díky.
a nějaký bloky si jdu nakoupit a možná bychom mohli na někoho zkusit jakože vypnout. No, mohli bychom to už ukončit. Ne jakože, že bych chtěl, jo, ale... Ne, já vím, no, ale... Nikdo nemá postel, tak... Takže tu is no points? Už je jenom green a blue. A green a blue jsou hned vedle sebe, takže... Jo, jo. To mě těší. Blučko mě zhodilo. Víš, na to je greenko, já jdu na to blučko. Jo, však já jdu. On se odkopal zase. Kámo, jestli mě schodí, tak se zabiju. Je, bydlím v šestým patři, takže s bohem. Ne, mě zabil. Mě taky tam ten týpek. Teď asi pozor na ně. On je docela nebezpečný tím, jak má ten look. Ale ono se to dá občurat ten look, když máš dost bloků a nebojíš se umřít. Právě proto je lepší ten only krumpáč. Že s tím se nebojíš umřít. A pak to víc jako, že rašuješ a... Mám 7 goldů a jdu zpátky. Jo, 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 a já jdu zkusit vypnout tam stýpka. Jakoby méč a... Jsem chtěl říct, že počkám, až tomuhle týpkovi tyho dojdou ty šípy, ale tomu úplně nedojde. No, asi ne, no. To bys čekal možná dlouho. Jsem pod dešníkem, ty a on na tom dešníku. Ty ani nevíš, jak se tu naháníme. Neprší na tebe. Ne. Zatím. Máš 4 hápka, nebo 2 hápka. To je nade mnou? Je grinko. Počkej. On mě neví, já jdu za ním, dozadu. Ty nevíš, co já tady dělám za nesmysly. No, že mě ví. Bocha, tě nesundám. Já vím, já už mám málo hápek. A půl hápka! Jsem mrtvej, ale to nevadí. Takže si naberu nové věci a půjdu za tebou. Já jsem neměl tuším ani armor, co? Jako co to má za look? Nevím, něco dobrýho. Hey lol, mě dal na 2 hity. To co je? Mě dal taky na, jakože docela fajné. Já na něj jdu asi s tyčkou. Jej pozor, možná půjde na vál. Na ryby. V pohodě, já jdu po něm. Ne, hele, asi půjde na nás, že? Nevím. Jo, má luk. Půjde. To tak věcí, dáme ho. Ty jak vy potom musíš nabejtit. No. Kámo, tohle z toho, co jsem teďka udělal. Mě zajímá ten jump, až se budu dívat na záznam. Na tam toho růžového. Já tohle místo. Půjdeš mu dozad? Já už na něj docela jdu a chci ho zkusit se jmu tou knockback tyčkou. Tak nic. To bylo false. Nevadí. Jak se vůbec nestaráme o toho modrýho, víš co? Hej, jde k nám. Modrý? Ne, a já jsem spadl. Ne, ten zelený. Zabiješ ho? Pokusím se. Bacha, už je u nás. Jo, jsem dáme ho, výborně. Ten byl lehkej takhle. On ten jeho look byl smrtelný. No to jo. On se odpojil. Ještě je tu blue. Já si jdu nakoupit ty bloky a... Možná bychom po něm mohli zkusit jít, ne? Jo. On je na středu. Podívej, co jsme tady vyrobili.
Jo, jo, taky se na to dívám. Takový parkoury, to nám nemá šance zničit postavu. Aniž by to odkopal. Jo. Pojď. Mám, jak mám to otočil? Jo. Aha, tak nic. Tak GG. K2 ze 2 jsme vyhráli. Teď jsme to dali dokonce rychleji. No, já jsem čekal, že to bude delší. Teďka jsme to dali asi za stejný čas jako předtím, hele. No, rychleji. Jo. Ne, počkat. Předtím to bylo, myslím, 10 minut a teďka je to nějakých 12, možná, co já vím. To je jedno, no, přibližně stejný časy, což je docela dobrý. Vzhledem k tomu, že ty bedwarsy dřív jsem moc neuměl a prostě jsem moc obstavoval. Třeba jsem koupil 50 staků, nekecám, fakt 50 staků a obstavil jsem postavu. Třeba na Pokémonech, tam jsem dělal plný hradby, tyjo, a všechno. Tak jo, takže já bych se s váma chtěl asi pro tento díl rozloučit, doufám, že se vám líbil. Určitě se můžete podívat do popisku videa na Štaubíkův YouTube channel, který tam určitě bude. Když tak se připomeň, abych ho nezapomněl tam dát, jo. Yeah. A já se s váma teda loučím.